Ahoj lidi, tady je Hornet.cz, tak dělám jsem dalšího dílu Tank Online. Minule jsme kupovali Shaft M2 a teď ho zkoušíme. Oh, upadá nám tu gold. Tak. Hodně lidí má Shaft M1, takže je velmi lehké je zabít. Tak, kde to asi bude padat? Já vůbec nevidím, kde to padá, sakra. Tady. Uh-oh, jaké to byly smysl. Tak jo, zavte mě. Dělejte, konečně. Zabijeme mě jen párkrát. No, ale Shafty M2 je velmi dobré. Když umíte mířit. No, to jsou samý Shaftka M1 a teda až na mě. Typo. To nedělám. Oh, kde byl se krajem to vidět? Na fakt blbá schovka. Yes! Tady vidíte, i když nezamíříte, že to má velkou účinnost. Dokonce v aktuální době je tohle zbraň u mě oblíbenější než Firebird M1 a ten mám, dá se říct, nejvíc používaný. Teda do téhle doby pravděpodobně dál budu používat tušený círu a šaf. Plus občas Railgunna. Tak. Yes! Jeď. Tomu se říká fakt rychlost. Jo, tak mi zdrhá. Není hezký. Tady je zdrhat před nosem. Uh-oh. Právě teď jsme na mapě Rio CTF, za chvíli to končí. A já mám... No, to ani nevím, co mám. Jo, vlastně Vikinga M1, Shaft M2, který jsem se minule kupoval a starou mají. Sakra, tam to chtějí. Jo, A sakra, pryč. No tak nic. Nic se nestalo. My prohráváme. Až teď si to všem. Takže 53 krystalů, to není bohužel moc. No a ještě zkusíme jednou. Dělej. Načti se. Tak, dneska ty lagy zrovna nějak moc nejsou. Tak jo, zamíříme a budeme se snažit zabíjet. No. Tak už se někdo ukáže. Akorát tamhle je jeden náš. Tak nám kradou. Sakra. Na situaci bohužel se nevyhnete. No, takže vlajku nedali, fajn. Yes! Zblízka
Landschaft nesklamal. Tam nikdo dal minu nebo co? Jedině jak moc rychle umřel. Yes. Tak jo, právě zabili mě zatím pouze jedno. Ale umřel jsem pouze... Teda... Kurva. No ale tohle se zrovna moc nepovedlo. Tak jo, 30. Ty. A tak už jenom kdo to ne, tak tam fakt nepůjdu. Nic na nabídku, ale fakt ne. Freeza tady. Vím, že se tady může použít, ale... aby se používala na téhle mapě. Jo, už zase. Já si zůstanu tady. Zabil jsem Incidu, co kradla, ale tam to mě zabil stejně, takže... Takže já nejde problém. Tak... Mě musí pořád buzna střílet. Tohle jsem ani nevěděl, že dokáže ten viking. Zajímavý, že jsem si to všiml až teď. I když to bude asi tím, že ten viking nemá dlouho. Tak, no ale zase začínáme projel, ale fakt už nemám cenu tady být skoro. Tak. Co lagnu, to snad ne. Yes, to byl krásný. No a ukázka, jak je tohle to silný. Šaftem jednička by to sice zvládla taky, ale s většíma obtížema. Tohle dělo, když se takhle zamíří až úplně na maximální nabití, tak až 200. Což sami musíte uznat, je celkem dost na zabíjení. Když hornetem jedna má asi 130. 130 asi životu, nebo jak se tomu říká. Co je tam to? No, nic. Jeď. Sakra. Tak jak si se nám to nepodařilo. Sakra. Nešaft. Tak já jsem high. A to bude asi pro tento díl všechno a uvidíme se u dalšího dílu Tank Online. Zatím na viděnou.